a tím je tým Estonska. Let me welcome the following team, the team of Estonia. The first competitor starting number 232, tabelní číslo 232, Livita Park, Pikov. And let me welcome the second team of Estonia, starting number 170. Na startu již máme druhý tým Estonska, potom číslo 177, Natalia Garačenko, Kytar. Třetího účastníka z týmu Estonska, startovní číslo 210. Which we invite you to start the third competitor of the Estonian team, starting number 210, Evalis Logvali, Fidel.